Diabetici, kteří jsou v péči Plzeňské fakultní nemocnice, mohou využívat nejmodernější insulínové pumpy. Ty dokážou sami vyhodnocovat hladinu cukru v krvi pacienta a podle toho upravit dávkování insulínu. Chytré insulínové pumpy jsou největší vymožeností moderní diabetologie u pacientů s prvním typem diabetu, protože sami v určitých mezích dokážou dodávku insulínu upravovat podle naměřené glykémie ze senzoru. Ten senzor je vlastně tenká hadička v podkoží, ten vysílač je připojen přes Bluetooth nebo přes podobné technologie k mobilnímu telefonu i k pumpě. Pacient to vidí sám, ale zároveň se synchronizuje s takzvanou cloudovou aplikací, kde pacient anebo lékař, který se přihlašuje zase přes nějaké dobré zabezpečení, může vidět i osud toho pacienta takzvaně v reálném čase. S pomocí takové chytré pumpy pak diabetici ve spolupráci s lékařem dokáží dlouhodobě držet hladinu cukru a insulínu v rovnováze, což je velmi důležité, především v těhotenství. Právě sledování diabetiček během těhotenství je jednou ze specializací Plzeňské fakultní nemocnice a věnuje se mu i v rámci institucionálního výzkumu. Přes veškeré pokroky v medicíně stále platí, že neléčená vysoká glykemie v těhotenství výrazně zvyšuje průběh komplikací jako pro matku i pro to dítě. A na druhé straně máme důkazy jasné, že když ta gravidita se připraví a určitými opatřeními můžeme ty rizika výrazně snížit. Dobrou zkušenost s chytrou pumpou má i jedna z pacientek ambulance, která už 22 let musí užívat inzulín a tak má možnost srovnávat. Vlastně s touhle pumpou poprvé člověk s diabetem, a záměrně neříkám pacient, poprvé, že je opravdu úplně normálně. Neříkám, že není důležitá disciplína, ale můžete si občas dojít i do nějaké krčmy nebo do cukrárny a opravdu to nevadí. Je to vhodné pro pacienty, kteří zvládnou chytrou pumpu obsluhovat. Ta obsluha je možná jednodušší než u těch pump, které nebyly tak chytré. A je to vhodné pro pacienty, u kterých ta léčba tou jednodušší technologií, to jest pery, inzulinovými a senzorem sama o sobě nestačí. A vlastně všichni ostatní si to můžou vyzkoušet, můžou se sejít s lékařem, diabetologem, který jim všechny ty výhody technologie vysvětlí. Moderní způsoby léčby diabetu a možnost využití chytré pumpy by pacienti měli konzultovat se svým lékařem, který je do specializovaného centra ve fakultní nemocnici Plzeň případně odešle.